Dobrý den, u mikrofonu Soňa Čifáry z Občanského tribunálu Česká republika. Dovolte, abych doplnila vysílání Svobodného vysílača ze dne 3.3.2015 v pořadu Nenásilný antiterorista moderátora Martina Urminského. Ráda bych navázala na rozhovor Josefa Klányho a Ladislava Kormoše. Šla tady řeč o nesvobodě protiprávním aktům. Kde se tady nacházíme? Nacházíme se ve stavu nesvobody našich zemí. Osvobozujeme člověka a usilujeme o suverenity našich národů. Jsou zde neustále vlastně porušovány lidská práva, zákony, ústava a mezinárodní dohody. Máme vlastně důkazní prostředky nesvobody a máme mandát spravedlivých. Založili jsme občianský a občanský tribunál a na základě své vlastně přirozenosti postupujeme. Máme svou výzvu, prohlášení k občanům a máme vypracované ustanovení a závazky, podle kterých postupujeme. Vlastně uplatňujeme novou zákonodárnou moc občanů na základě přirozeného lidského práva. V České republice je vlastně vrozené právo už zakotveno v ústavě a v občanském zákoníku. Máme vlastně důkazní protiprávní prostředky. Dochází k tady vlastně k větší zodpovědnosti toho člověka za svůj život. Lidé se uvědomují, zastávají se vlastně svých životů, uvědomují si, že jsme vlastně v duši svobodnými, uvědomělými a vlastně svéprávnými bytostmi, tvůrčí, svobodné bytosti, které vlastně nepotřebují otrokářskou vládu nad sebou. Josef Klány při svém zatčení si uvědomil, že hladovka bude jeho jediný účinným prostředkem, jak apelovat na život a poukázat na tu nesvobodu ve Slovenské republice. A tomu taky tak bylo. Jeho hladovka trvala 35 dní. A bylo velmi těžké a vlastně se jakýmkoliv způsobem dopátrat jeho zdravotního stavu a vůbec zjistit podmínky, za jakých byl vlastně uvězněn. Takže vlastně v posledním týdnu jeho zatčení došlo k odporu, takže to jeho hladovění bylo účinné. Lidé se dali na odpor a kreslili 1% na Národní radě, na různých budovách. Uvědomili si, že už nemůží, že už vlastně nemohou přihlížet tomu stavu nesvobody společnosti. Takže tohle bylo účinné a uvědomili jsme si všichni, že musíme postupovat dál. Vyzýváme tedy k veřejné diskuzi do veřejnoprávních médií, jak slovenské, tak České republice, generálního prokurátora JUDr. Jaromíra Čižmára, potom ústavního vlastně zástupce nejvyššího JUDr. Pavla Zemana, rektory České univerzity Karlovy a vlastně Slovenské univerzity právní v Bratislavě. Vyzýváme tady k účasti a k diskuzi právní kapacity. Hlavním předmětem vlastně té veřejné diskuze má být neoprávnění předání zákonodárné moci občanů na Evropskou unii
A dalším bodem by mělo být vlastně legální předání státního úřadu přechodnému dočasnému zřízení, tedy legálnímu a legitimnímu občanskému a občianskému tribunálu. Tyto tribunály občanské jsou vlastně přechodným mostem mezi skorumpovaným systémem a mají vést vlastně svobodným demokratickým volbám a následné úřednické vládě. Chtěla bych upozornit všichni ti, co jenom vlastně přihlížejí k tomu bezpráví a nekonají, ať jsou to sdělovací prostředky, státní instituce a jednotlivci, jako prezidenti obou republik a ústavní činitelé, staví se do pozice vlastně vlastizrádců a kolaborantů. V České republice a Slovenské republice prezidenti dostali ultimátum. V České republice jsme požadovali po prezidentu Miloši Zemanovi, aby rozpustil obě komory vlastně parlamentu České republiky, aby odvolal vládu České republiky, odvolal nejvyššího státního zástupce a odvolal předsedu ústavního soudu. Dále, aby vyzval nově vzniklý občanský tribunál k sestavení úřednické vlády. Veřejně vyhlásil občanům České republiky tento akt cestou všech veřejnoprávních médií. Vlastně my svobodní občané České republiky a Slovenské republiky na základě ústavy České a Slovenské republiky jako smluvního dokumentu mezi občany České republiky a na Slovensku samozřejmě Slovenské republiky a zastupitelskou politickou mocí, která porušuje vlastně principy právního státu, to je princip omezené vlády, princip ústavnosti a zákonnosti, dělbu a kontrolu moci, garancí základních práv a svobod, právní jistotu. Dožadujeme se tedy těch našich požadavků. Ve Slovenské republice občané neobdrželi odpověď od prezidenta republiky. V České republice jsme dostali odpověď pana prezidenta přes jeho sekretářku, že vlastně do demokratické společnosti ultimátum nepatří. Ale pane prezidente, občanský tribunál by vlastně nemusel vznikat v případě, kdyby tady byly dodržovány zákony a ústava a lidská práva. Nikdy by k tomu nemuselo dojít. Takže je tady demokracie. Takže máme toho hodně k řešení. A co tedy občan? Člověk, jak se k tomu má postavit? Slyšela jsem hodně dotazů, jak se lidé mohou zapojit vlastně do toho odporu, nebo prostě co mohou dělat. Je to jednoduché, vážení posluchači. Jde tady o to, abychom se zodpovědněji postavili ke svému životu a každodenně vlastně tím tvůrčím přístupem měnili svůj vlastně přirozený životní prostor. Takže cokoliv se vám nedaří, všechno budete skoro dělat naopak, tak to bude dobře. Neočekávejte, že nějaký úředník za vás něco udělá, nebo že se někde už domůžete práva. Takže moc je ve vašich rukou, signatáři občanského a občanského tribunálu. Vy jste ten stát, vy jste ta vláda a parlament. Vy jste ti přirození zákonodárci. Vy víte, jak uplatňovat a vy víte, co máte vlastně, jaké jsou vaše potřeby osobní a celospolečenské v místě bydliště. Vy víte, co konkrétně potřebujete řešit. Tak to řešte. Dostali jsme se tedy do stavu nesvobody.
Už je tady jenom malinký krůček, chtěla bych upozornit. Už jsme na zlomovém bodu, kdy se nám může pročistit ten prostor a my budeme moci svobodněji dýchat. Takže občanský a občiansky tribunál jako dočasné nejvyšší státní zřízení, jehož cílem je prošetření a objasnění, napravení společenských křivd a nepravosti páchané na občanech České a Slovenské republiky, bere vlastně do rukou tu sílu odporu, a nejenom odporu, jdeme tou nenásilnou cestou, dáváme najevo svoje stanoviska, ale už v konkrétním konání. Takže my si chceme vytvořit a už vytváříme vlastně necenzurovaný prostor v nezávislých médiích a postupně si získáváme prostor v celostátních veřejnoprávních médiích. Chceme si vytvořit podmínky, nové podmínky ve spolupráci s Evropskou unií. Chceme vlastně ochránit kvalitu života v našich zemích. A pokud bude potřeba, tak vlastně ty naše země ochráníme v souladu s článkem 23 v České republice Listiny základních práv a svobod z ústavy. A ve Slovensku je to článek 32 ústavy, kdy máme právo jako občané se postavit na odpor, pokud vlastně selhaly všechny účinné právní prostředky. Je to vlastně naše čest a povinnost bránit naši zemi. Takže dochází tady k genocidě národa. My tady zachraňujeme vlastně náš genofond. Potřebujeme nejenom přežít, ale my tady chceme žít, slušně žít. Chceme nastavit systémové nové změny, které vlastně povedou k tomu plnohodnotnému a důstojnému života. Vlastně životu občanů. A uznáváme rodinu jako civilizační základ státu a lidský život jako hodnotu absolutní. Takže jak se dostat nejlépe k informacím, jak se propojit s lidmi ve společnosti v tom tvůrčím procesu, protože nebudeme skutečně čekat, až nám někdo vystaví nějaký papír a razítko. To bychom už dávno pošli. Musíme se postarat sami o sebe. Doporučuji všem posluchačům, abyste si našli na internetu svobodné vysílání.cz, kde funguje internetové rádio, jak ze záznamu, tak online vysílání. Budeme vysílat občiansky a občanský tribunál na svobodném vysílání.cz. Součástí tohoto vysílání internetového je i interaktivní televize, takže online vysílání, kde budou probíhat diskuzní pořady. Byla nastartována vlastně celospolečenská diskuze. Můžete se každý zapojit. Pokud se cítíte být odborníkem, máte nějaký konkrétní názor, popřípadě projekt, s kterým chcete ostatní spoluobčany seznámit, můžete zavolat nebo napsat do tohoto nezávislého média. Takže my máme svůj prostor, těžce se dobýváme do našich veřejnoprávních médií, které si platíme. My musíme teda hledat cestu a tu cestu jsme našli. A tím jsou naše svobodná média. Takže budou probíhat intenzivní pořady, jak už rádiové, tak i televizní. Výhoda je, že vlastně vše si můžete pustit ze záznamu, můžete si stahovat audio nahrávky, video nahrávky. Takže ti, co nemají internet, doporučuji předávat těmto občanům jinou cestou, aby se tyto informace k ním dostaly.
Na základě vlastně toho neustálého porušování lidských práv a nedodržování zákonů, nastavení cenzury v našich veřejnoprávních médiích a na internetu dochází k tomu drancování a rozprodávání našich země a přírodních zdrojů. My chceme skutečně zabránit genocidě našeho národa. A na základě požadavku vrozeného a přirozeného života postupujeme v souladu s mezinárodním právem. Takže zkusme si zapamatovat, jsme přirození zákonodárci, vlastníky moci ve státě. My si rozhodneme, jak tady chceme žít, ale my se taky musíme aktivně podílet na těch změnách. Takže vyzývám občany, aby se připojili k občianskému a občanskému tribunálu. Přečetli si ustanovení a pokud budou sdílní souhlasit s tou podstatou, která je uvedena na webových stránkách, připojte se aktivně a změňme náš vlastně přirozený prostor, kvalitu života v České a Slovenské republice. Už se přidává i Maďarsko a další státy, protože máme stejné problémy. Takže nenecháme se zastrašit. Politické strany a papaláši vlastně nemají pro nás řešení. A ten odpor bude vlastně v tom, že si budeme žít po svém. My je nebudeme už skutečně vyživovat. A nenecháme se zmást a svést naší cesty. Děkuji za pozornost a přeji hodně úspěchů ve vašem životě.